Dobrý den, jsme na Mršníku v Litoli a v současné době se tady pokládá nový asfaltový povrch na přístupovou komunikaci. Je to takové vyvrcholení našeho snažení vytvořit z této části krásné relaxační prostředí, krásné přírodní koupaliště. Před 2 lety se nám podařilo realizovat překládku vysokého napětí, takže vysoké napětí kabelem obchází Mršník. A tím jsme vytvořili z našeho Mršníku přírodní koupaliště. Součástí tohoto krásného koutu našeho města je i lesopark, který jsme vysadili před 4 lety. Je to 60 vzrostlých stromů nedaleko bývalé benzinové pumpy, kde by se nám měly objevit nějaké hrací prvky a vznikne tam pěkné prostředí, až ty stromy vyrostou, kde bude prostor zastíněn, umístíme tam i lavičky a zpříjemníme tak přístup k Labi. V letošním roce budeme realizovat ještě přístupovou cestu od Dallasu recyklátem a samozřejmě, aby služby byly dokonalé, je důležité, že otevřeme sociální zařízení v klubovnách, kde bude zajištěn trvalý úklid a klubovně vznikne občerstvení pro vás, pro všechny. Všechny tyto úpravy děláme pro vás, aby jsme toto krásné prostředí více vylepšili a vytvořili tak nový krásný kout pro nás, pro všechny, aby jsme zlepšili život v našem krásném městě.